Zastupitelstvo města jednalo na svém zasedání 21. října například o přeměně některých trávníků na květinové louky, směnách pozemků nebo prodeji volného bytu v Jihlavské ulici. V rámci 16. ročníku akce Den pro zdraví našich nejmenších se děti učili, kam mají zavolat v případě nouze, anebo ti starší si zkoušeli, jak ošetřit zranění u svého kamaráda. Akci pořádalo Mateřské centrum Zvoneček. Stavba nové výjezdové stanice brodských hasičů zdárně roste. Hotovo by mělo být na konci příštího roku. Stavba bude stát 263 milionů korun a 85% pokryje dotace. Začala uzavírka ulice Zahradnického a Volkerova. V těchto ulicích budou vybudovány bezpečnostní přejezdné Prahy pro sklidnění dopravy. Práce potrvají do 24. listopadu. Po 29. proběhly v našem městě bramborářské dny. Součástí jsou odborné semináře, soutěže, ochutnávky různých odrůd a doprovodný program na Havlíčkově náměstí. Členky družstva v aerobiku BM Fitness Havlíčkův Brod dokázaly na mistrovství světa v holandském Leidenu, že jsou nejlepší na světě. Ze soutěže si přinesli zlatou medaili a potvrdili tak svoje výjimečné kvality. Prohru na domácím trávníku utrpěli brodští fotbalisté. Favorizovaný host Zbrojovka Brno neponechal nic náhodě a od počátku nepouštěl domácí do šancí. Brodští fotbalisté tak prohráli 1-4. Oproti tomu brodským hokejistům se dařilo mnohem lépe. Ve šlágru kola přivítali v Kotlině Valašské Meziříčí. Hosté, kteří jsou v tabulce hned za bruslaři, vychytal hlavně domácí brankář a i proto bruslaři vyhráli 4-1. Dobrý den, vítám vás u nových zpráv z Havlíčkovbrodské radnice a jsme rádi, že se díváte. A na začátku zavítáme mezi naše nejmenší. I ti by měli vědět, jak si ošetřit bolístku, nebo jak si zavolat o pomoc. Větší děti, školáci by měli vědět, jak pomoct kamarádovi, či jak obnovit jeho životní funkce. A to a ještě mnohem více se děti dozvěděli na akci s názvem Den pro zdraví našich nejmenších. Já se vrátím jenom trošku do historie. Léta to byla zdravá výživa, zdravý pohybový vývoj, prevence obezity, ale to je to první pomoc. Jednak je to v rámci grantu, který jsem zmiňovala při zahájení ministerstva zdravotnictví. A jednak je to proto, že s tou první pomocí se dostane do styku každý z nás, tak aby i ty malinkatý děti věděli, koho zavolat, jak ošetřit bolístku, nebo aby potom taky trošku větší školáci dokázali ty životní funkce zdařila obnovit a pomoct kamarádovi. Tři dopolední bloky první pomoci pro nejmenší děti s rodiči a s praktickým nácvikem na Medvídkovi byly v režii zdravotníků Havlíčkovbrodské nemocnice. Na začátek máme takovou scénku, kdy Medvídek vlastně omdlí na ulici a tím vlastně představujeme tu první pomoc. No a z toho jsme teda nadšený, protože takovou pozornost jsme nečekali. Fakt udrželi si myslím úplně všechny děti, takže jsme nadšený, no. Jako předčilo očekávání. Vzhledem k tomu, jak ty děti jsou malí, že poberu jenom na prostý minimum informací a základ, tak hlavně, aby to bylo jednoduchý a aby to mělo nějaký efekt, aby to pro ně bylo dobře zapamatovatelný. Proto jako šaškujeme v podstatě hodně kolem a říkáme jenom naprosto ty základní věci, jako je zaklonit hlavu, masírovat srdce a aby ty děti to hlavně bavilo. Aby děti zvládly hlavně teda přivolat pomoc, přivolat záchranku a pak jim teda ukazujeme i teda masáž srdce a prostě základní takové věci. Pak, když teda zbyde čas, tak jim ukazujeme i obvazovou techniku, takže když si odřou nebo něco, tak aby uměli zavázat obvaz. No a pak, aby se nebáli nemocnice, tak obecně tady máme i nějaké teploměry, fonendoskopy, roušky, rukavice, aby si to mohli všechno vyzkoušet, ošahat a prostě se nebáli nás pak v nemocnici, když přijdou k nám. Den pro zdraví našich nejmenších se letos uskutečnil již po 16. Tou hlavní myšlenkou bylo informovat rodiče o tom, jak se mají o své děti dobře starat úplně od začátku. Ne, že by to nedělali, ale aby to bylo zdravě podle všech medicínských dobrých poznatků, aby to bylo správně, aby úplně ten zdravý základ jim dali do života právě oni a oni to musí nejdřív umět sami. Den pro zdraví našich nejmenších zorganizovalo Mateřské centrum Zvoneček při oblastní charitě Havlíčkovbrod ve spolupráci s Havlíčkovbrodskou nemocnicí. A tato již tradiční akce je realizována v rámci projektu Zdravé město a místní agenda 21 za finanční podpory města Havlíčkovbrod a kraje Vysočina.
Na Humpolecké ulici naproti bývalému areálu kasáren u letiště roste nová zásahová stanice hasičského záchranného sboru. Moderní budova se zázemím by měla být hotova do konce příštího roku. A s její výstavbou hasičům výrazně pomohla evropská dotace, která činí 85% uznatelných nákladů. Momentálně sídlí naše stanice výjezdová z centru města Havlíčkův Brod a zde narážíme na několik problémů. Jednak tam je nedostatečná kapacita na naší techniku, prostor pro služby a další rozvoj. Další věc je, kde je obtížný výjezd, zvláště pro velkou hasičskou techniku, kdy v podstatě v sousedství naše velká škola základní a v podstatě každý výjezd je nebezpečný jak pro ty kolem jdoucí, tak pro naše zasahující lidi, kteří výjíždějí k zásahu. Samozřejmě myslíme i na budoucnost a na rozvoj a efektivitu zásahu našich příslušníků. V novém objektu se bude nacházet veškeré zázemí pro profesionální i dobrovolné hasiče okresu Havlíčkův Brod. Najdeme zde veškeré služby, to znamená chemickou službu, technickou službu, strojní službu, ale už v tomto areálu jsou předsunuté před stavbou vlastně už zahájené prostory na výcvik, ať už fashion container nebo další záležitosti pro lesce a tak dále. Samozřejmě zde najdeme další záležitosti jako samotné ubytování nebo samotné prostory pro výkon služby, velké garážové stání a jedna část budovy bude sloužit pro odbornou přípravu, která bude jednak na fyzickou přípravu a i na velké školení pro jednotky sboru dobrovolných hasičů okresu. Nesmím samozřejmě zapomenout, že součástí tohoto areálu bude i sportoviště, které zde už se nachází a které vlastně i budeme dál rozvíjet. Hasičský záchranný sbor pracoval na přípravách výstavby několik let. Připravili jsme projektovou dokumentaci a byli jsme v podstatě, jak se říká, připravovat pro případ, že se objeví některá dotace. Přihlásili jsme se do Fondu Evropské unie na zodolnění stanic požární ochrany. Tato žádost byla schválena a z tohoto prostředku, kdy je spolúčast Evropské unie až 85%, je tato stavba realizována. Já si myslím, že je to potřeba, jestliže chceme poskytovat, nebo hasičský záchranný sbor chce poskytovat kvalitní ochranu, tak to musí mít i patřičné podmínky a toto si myslím, že k tomu směřuje. Já jsem nesmírně rád, že se podařili získat finanční prostředky a byla vůle proto tady postavit novou zbrojnici hasičskou, takže to si myslím, že je jen a jen dobře. Povinnostech města Havlíčkův Brod je samozřejmě starat se o bezpečnost obyvatel i o požární ochranu a já mohu říct, že s hasičským záchranným sborem tady v Havlíčkově Brodě máme tu nejlepší spolupráci. Nesmírně si toho vážím a každému přeju, aby měl takovou spolupráci, jako má město Havlíčkův Brod. Naše zkušenost je velice dobrá, nejenom na úrovni, řeknu, administrativních činností, ale i fyzické spolupráce a při likvidaci nežádoucích událostí. Toto je, řekl bych, nejenom Havlíčkově Brodě, ale na všech městech okresu. A velice si chválím z mého pohledu spolupráci se samosprávama. A samozřejmě všechno to přináší i znalost, osobní znalost se vedení měst, s úředníky, protože, jak se říká, těžko na cvičiště, lehko na bojišti. Z nové stanice začnou hasiči výjíždět k zásahům od roku 2021. O jejich současné sídlo, které se nachází v blízkosti základní školy v Sadech, aby podle starosty Jana Tecla mělo zájem město. Jak uvedl, konečný verdikt ale bude záležet na rozhodnutí zastupitelů. V následujícím příspěvku se podíváme do domova pro seniory v Reňkově ulici. Ve středu 9. října se tady konal třetí ročník amatérské umělecké soutěžní přehlídky a s názvem Umíš, umím, umíme pro klienty domovů pro seniory, denních stacionářů, pečovatelské služby, ale také jednotlivce z řad seniorů, kteří mají rádi hudbu, tanec či divadlo. S tímto nápadem přišla moje kolegyně před 3 roky a mně se ten nápad velice líbil, protože mi přišel takový výjimečný, něco nového a hlavně se domnívám, že ti lidé předávají tu moudrost stáří a něco, co už jako prožili a zažili, ať už je to ve svých básních nebo v případě nějakých pohybových aktivit. Dnešní akce mi udělala velikou radost, protože se zde sešlo několik zařízení z regionu, kteří poskytují různé služby, ať už je cílová skupina lidé s mentálním postižením nebo seniori a všichni vystupovali s velkým nadšením a láskou, takže dnešní akce je výborný
impuls tomu, aby lidi zpracovali společně a vytvořili něco hezkého a zažili hlavně něco hezkého. Výkony jednotlivých soutěžících hodnotila tříčlenná porota, která to neměla vůbec jednoduché. Moje dojmy jsou naprosto úžasné, protože to, co předvedli klienti, bylo něco úžasného, něco krásného, něco od srdce a něco o celoživotních zkušenostech, což mě naprosto uchvátilo. Mluvit o akci umíš, umím, umíme, jedině v superlativech se nechá. A je třeba poděkovat všem, nejenom těm účastníkům, ale i těm, kteří to připravovali, tuhle akci. Protože toto připravit je úžasný. Celá ta akce byla vedená ze srdce všech účastníků. Byla z toho jenom radost. Klienti Denního centra pro seniory Astra Humpolec si na vystoupení připravili blok písní. My už zpíváme další čas. My tam máme takovou dobrou partu, že za 14 dní máme další vystoupení u nás v Humpolci přímo. A pak máme Mikulášskou, pak Václavskou. Dobrá parta jsme tam na zpívání. Všichni rádi zpíváme. Alzheimer Centrum Jihlava se představilo se spartakiádní skladbou. No, nás to bavilo moc. My jsme se těšili na každý den, který měl se cvičit. Líbí se mi celá atmosféra tady. Z Jihlavy přijela i Jaroslava Fuchsová s blokem básní. Tu báseň já už znám od mládí. Obě dvě ty první. A tu poslední jsem si našla. Když jsme tu byli loni, tak já mám poměrně hodně jako básní doma, jako sbírek a toho, takže to využívám dost často, mám hrozně ráda básničky, to mám po mamince. Havlíčkobrodský Úsvit si připravil sérii písniček s kytarovým doprovodem. A hlavně ty hašlerky, Karla Hašle a ty písničky byly nádherný, protože jeho písničky se mi začít moc líbějí, Karla Hašlera. Na domácí půdě se představila s vyprávěným příběhem Irena Trnková. Určitě líbilo i ty ostatní prostě skupiny. Se mi hrozně líbily. My jsme byli asi dvakrát v tom Úsvitu a ty děcka jsou úžasné, protože pro ně něco se naučit je daleko horší než pro nás. Tak kdyby to bylo cokoliv, tak se mi to líbilo. Pak se mi líbila ta paní, jak přednášela na spaně to. A pak jsem si, prostě líbilo se mi to. Na příští rok se soutěž rozšíří o další kategorii. V dalším ročníku předvedli taky to, jak lidé v seniorském věku krásně malují, že se domnívám, že když procházím třeba domovem pro seniory, tak vidím spoustu obrázků, kdy si naši seniori krátí čas tím, že vytváří něco, malují něco. Takže příští rok bude nová kategorie výtvarné dílo. Naše závěrečná pozvánka patří letošním posledním farmářským trhům, které zaplní Havlíčkovo náměstí v sobotu 26. října dopoledne. Nebude samozřejmě chybět ani doprovodný program. Mějte se hezky a na viděnou.